Takže stojíme opět na okresním soudě pro Prahu Východ, máme po rozsudku ve věci obžalovaného Petra Vlčka z domácího násilí a stojíme tady s jedním z jeho obhájců, panem magistrem Kroftou. Pane magistře, váš názor na rozsudek, který jsme teď slyšeli? Tak z hlediska trestu můžeme ten rozsudek hodnotit jako relativně příznivý, protože ten trest mohl být výrazně horší z pohledu klienta. Problém je samozřejmě výrok o vině. Klient usiloval o to, aby byl zproštěn. On od počátku uvádí, že celá obžaloba je konstrukt, jednak partnerky, jednak policie a samozřejmě kontextu tohoto s tím spokojení být nemůžeme. Takže zvažujete odvolání? Já bych z hlediska tohohle opravdu vyčkal písemného vyhotovení rozsudku. Dnes přednesené ústní odvolání bylo natolik kuse, že se nechci unáhlovat. Předpokládám, že se klient k podání odvolání rozhodne, nicméně vyčkejme toho písemného vyhotovení. Dobře. Po dodání toho písemného vyhotovení byl byste tak velmi laskav a dodal nám k tomu ještě nějakou podrobnější zprávu? Samozřejmě, pokud budete mít zájem, jakmile se seznámíme s odvolním rozsudku, rád jej podrobně zanalyzuji a komentuji. Dobře, moc krát děkuji. A tady máme obžalovaného, který si právě vyslechl rozsudek nad sebou z domácího násilí. Máte pocit, že vám ta vina byla objektivně prokázána? No, ten pocit rozhodně nemám, že by bylo cokoliv objektivně prokázáno, neboť vlastně veškeré nebo 95% důkazů, které já jsem předložil, nebyly soudem uznány nebo nebyly vůbec provedeny. Ty důkazy, co byly provedeny, máte pocit, že svědčily o vaší vině? Ani to ne. Důkazy, které byly provedeny, byly vlastně navrhnuty státním zástupcem, tak vlastně ve většině těchto důkazů a těchto svědků se jednalo o svědky, kteří svědčili v můj prospěch. Dobře. Chcete nám ještě něco k tomu říci vy, jako na závěr? No, chtěl bych, aby se to stávalo co nejméně a co nejméně lidem, takováto věc. Dobře. Děkujeme za vyjádření.